A dneska si jdem zahrát tuhle hru. Je extrémně dobrá. A jsou to YouTubers nějaký. YouTube Simulator Z. Zko. Ečky. Můžu dělat i myši, i Ečky. Tady si dneska vyklikáme ruce. Sorry za slovo z prstem. Tak letíme domů a tak hnusný PC, fuj, tak to by nikdo nechtěl. OK. Kámo, tak jdem. To nechte odběra like, protože dejte klidně zvoneček, ale my se chceme dosáhnout aspoň 100 odběratelů. Máme 0 odběratelů, potřebujeme 100 nebo aspoň 50, nevím, kdo. Prostě nějaký odběratel potřebujeme. Jeden odběratel až 50 odběratelů musíme dosáhnout. Protože jestli takhle fakt budeme, tak je to blbé a je to takový. Tak. Máme tam ještě jedno video. Což ani nevím. Tak, robota. Takže, views už nám letí, kamo, ale já musím jako v realitě, na mým kanálu v reálném. Dejte odběr a like, protože je to prostě, za chvilku to bude nejlepší kanál na světě, ne, ale jako bude to aspoň dobrý kanál. Jestli se podaříme 100 odběratel dosáhnout. A tak no. Milkshake, no, z toho se otrávíš. Jako vždycky in 2020, in 2022, in 2022, ano, takhle. Tak to se vždycky se znapilo, už bylo úplně dead. Kamo, je takhle. Zkusíme. Dostaneme nějaké peníze. Jako, když jsem byl malej, nebo jako, tak jsem to hrál na mobil, takovou tuhle hru. Jako do YouTube Simulator. Už tam mám biliony. Já už ani nevím, kolik tam mám. Ale hromada, myslím si. Takhle to bylo. A já jsem to hrál a dostal jsem tam 10 miliard. Kam to dáme? Pojď! Ne! Vedle. Vedle jako pojď. Oňu! Pojď. Jo! Pojď, to by mohlo být. Tohle vyjde snad. Ne! Tak? To by mělo už být. Ne? Jak? No takhle. A jestli to bude přes to je hrozný. Hej! Jako ještě máme dobře, máme ještě 9 pokusů, ale tak je to málo. Ne, to je takový debilní střel. Že už ani nevíš. Tak to bude stačit. Trošku zmenšit. Ale to už, tohle vidím, že nevíte. Money. My jsme dostali málo. A pojď.
počkej, jak jsme dostali z toho ryba. A kde jsme sehnali? Hej. Pojď. Ale mohl nám tam padnout ta židla. Mohla padnout. Klidně, rád by. Ale ještě jeden moment. Hej, já nevím, jestli jsem tuhle hru vyhrál. Ale asi ne. Ale nevím, kde jsem sehnal ty věci. Ne, to byla ta židlička. A tohle mi je pěkně k hovnu. Je úplně na nic. Takže. My si koupíme tohle. A pak si koupíme kamerka je o něco horší. Tady se někdo jmenuje Láska. Láska, no wait. A tady někdo má stejné jméno, Roma. CZ, kamoček? No way. Baby, hej, tady je hodně ale Čechů. To se divím, kamo. Já jsem by měl pojmenovat nějaké lépe. Oh my god. 4, 1, 6. To je hrozné jméno. A počkej. Něco došlo. Nemám sedač. Tak to je divný, že já spím.